Protože backboardy, ty vole, po dvou týdnech, viď? Já jsem vždycky vydával dvě videa týdně a teďkon dva týdny nic. Než začneme, řeknu, měl jsem covid, bylo mi špatně, dal jsem si chill, nic jsem vlastně jakoby nedělal, akrát jsem žral, takže jsem přibral nějaký ty tůčky, ale to nevadí. A fakt jsem se těšil, až zase natočím nějaký video a jdeme na to. Takže doufám, že YouTube algoritmus mě úplně nezanevřel. Čus, tady Martin Borci, vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu se podíváme po roce na nejlevnější BMX, nebo jakoby skládám nejlevnější BMX. Na Junkrideu je hodně kupu nových komponentů, vybereme prostě ty nejlevnější a kdybyste někdo chtěl prostě nejlevnější skládačku třeba z toho Junkrideu, tak určitě se dokoukejte na tohle video až do konce. Uvidíme, jaká to bude cena teďkon, porovnáme si ty ceny. Minulý video, tohleto video jsem natáčel před nějakýma 10 až 11 měsícem, já se teďko nejsem úplně jistý, že kdybyste chtěli nejdražší BMX, aby jsme to pak zase srovnali, tak napište dolů do komentářů klasicky další díl. Můžete mě followovat na Instagramu, dole v popisu máte odkaz a dole v popisu máte odkaz i na mobil gear, kámo. iPhone furt drží, ptáte se mě na tom na Instagramu. Je to top, kámo, je to top. Takže určitě čekněte i jejich Instagram, jejich YouTube, mají taky, kde ukazujou, v jakém stavu to je. Takže kočička nám ňuká v pozadí, super den, doufám, že ho taky máte takhle dobrý, no a já to nebudu dál okecávat, tak jsem kam dlouho nenatáčel, tak bych se s vámi vykecával furt, ale takhle by to nešlo, takže jdeme na stránky Junkride, prosím tě, Martias. Tak vyborci, klasicky jsme na stránkách Junkride, jak už můžeme vidět, dolů do komentářů můžete tipovat, kolik to bude stát, takže tak. Hele, já se podívám tady, kolik nás to kolo stálo předtím, jo? Jak vyšlo teda na 20 375 korun, já si myslím, že to je dobrá cena. 20 345 korun, doufám, že se to zapamatuju, ok? Pak jste mi hodně do komentářů psali, že je to dost, ale to se nedá nic dělat, no. Prostě, když to skládáte, tak je to o dost dražší než sériovka, ale i sériovky jako bývají fakt dost drahý. Koncovky, no koncovky asi nepotřebujeme, ty vůbec nevím, proč jsem na to klikal. Bude to kolo bez brzdy, ok, já jsem brakeless borec, to znělo namyšleně, já jsem brakeless jezdec, takže proto budeme stavět kolo bez brzdy. Tady máme teda duše, určitě si musíme vzít duše, bez duši by to nejezdilo a je to teda nejlevnější BMX, kámo, takže tak si vezmeme tutu. Zkusíme, víš co, zkusíme, uvidíme. Jinak na začátku říkám, tohle kolo jen tak skládám orientačně, jo, nebudu si ho kupovat, kež bych na to měl peníze. Kupovat, kámo, nový kola, doufám, takže jestli byste chtěli i video, kde, kámo, skládám svoje kola, přední, zadní kolo, gripy, pedály, jak to objednávám, určitě mi napište dolů do komentářů, píšte kola, takhle pochopím, že budete chtít video, jak skládám kola. Další teda máme gripy. Seřadit od nejnižší ceny si tady můžete seřadit a hezky vám to seřadí. Za 243 Kč, no, nejlevnější gripy, kámo, to není moc. Já si pamatuju, že jsem vždycky jezdil, když jsem byl malý, úplně do mrtě ty gripy a 2 kila jako nejsou nějak moc. A tu značku úplně neznám, takže jako úplně nevím, ale jdeme prostě do nejlevnějších, ok? Dobrý, dáme teď hlavové složení, samozřejmě, a treble není skladem. Že pak o kilínko, o necelý kilínko máme tady mission, ani tu značku nějak moc neznám, takže úplně nevím, ale za 537 korun je to ještě furt v pohodě, si myslím. Rozdíl v těchto těch menších komponentech je rozdíl, já nevím, 2 kila, 3, že jo, maximálně. Tak jo, hubguardy nepotřebujeme, i když já vlastně jezdím s pegama, že jo, teďkon, ale nepotřebujeme. Kliky, prostě jdeme na holý, prostě BMX kolo, aby se prostě dalo jezdit. Tak jo, kliky od nejnižší ceny. Tady jsou ty ranty, kámo, a ty má kámoš. A za tím jako celkem drží, si myslím, no. Takže jakoby za 1800 jako seženete asi jako v pohodě kliky. Ale úplně fanoušek rantu jakoby nejsem, ale jdeme prostě po nejlevnějším. Jdeme do chromovýho nebo do černýho? Joha, chromový je dražší, takže jdeme do černýho. Jo, tady si pak můžete vybrat velikost, já jsem tam dal už tu 165. Jo.
Já jinak mám na svém kole mám 170, myslím, ten střed mám. Buď 170 nebo 175, no. Plodená kola. Buď si můžete koupit zaplodený kola, nebo si je můžeme jakoby udělat sami, no. Troječku, jo. No, normální nábavy jde tak na 900, ráfek na litr, to je tak 1900, plus ty dráty, no. Já nevím, jak to vyjde líp, ale zkusíme si je složit sami. Máme tady nejlevnější trébol zase, opět. A jinak o 2 kilínka jsou tady dražší, teda o 3. Tenhle ten trébol, ten vypadá jakoby hodně víc kvalitnějc. Že přední náboj, trébol. Taky podle mě bude nějaký trébol nebo něco takového. To je vlastně podznačka Flybikesu, mám takový pocit, že to dávají dost, no jasný, ale trébol. Za dvoječku, pak tady za čtyřku, kámo. Což je docela velký skok už. To je vybrat si RHD. RHD je, že to bude na pravý straně, převodník a driver. LHD je, že na levý. Já to vezem na levý. Ale to je jedno úplně, co se tam dáte. Pak akorát vy, když to chcete, tak na to jako musíte dát pozor. Hele, už je to za 6000, jo, necelých. A už tam těch komponentů máme celkem dost. Takže teď pedály. Rant, kámo. To bude, kámo, kolo z rantu a z trébolu. Takže stojí to tady samě. Kliky máme černý a tak vezmeme bílý pedály, víš co. Vzor se mi absolutně nelíbí, kámo. A je to rant, no. Absolutně se mi to nelíbí, já bych možná si radši tady připlatil na šedou. Opadíčko, ale jako musím jít do toho nejlevnějšího, no. Jako vůbec se mi to, kámo. Vůbec se mi ty pláště nelíbí, jako no, tyhle jste horní. Třeba radši růžový proužek a tyrkysová nebo jenom růžová. Já bych šel asi do těch tyrkysových, kámo. No, nejlevnější představec je tady Mission, doufám, že to čtu správně. A je za 670 Kč, což je docela dost, jakoby pohodě cena si myslím. Pak tady za 8 kileček. Jestli to tentokrát bude levnější nebo dražší. Tak, převodník. Zatím jako 8000 za v pohodě, ještě máme 12000 rezervu. Tak dáme. 672 Kč jako taky není moc, kámo, takže ono to je fakt dobrý, že i ty nejlevnější komponenty na té stránce jsou jakoby kvalitní, nebo na začátek jako určitě jsou kvalitnější než bývaly dřív jako vodost, no. Hele, zase rant. Jako má to docela hezkou barvu, co? Co se mi ta barva i líbí. Tisíc. A teď kámo, teď tam naskočí ta největší cena, kolik tady bude nejlevnější. Za 5000 kult. Kámo, nebyl i kult předtím? Byl to kult, kámo, úplně ten samý. Oh, on není skladem. Ty, tak to si o dvoječku přidražíme, no. Black Edition 20,5, 21 dám, kámo, bráško, víš co. Kámo, o sedmičku to, ty vole, no. Tak to se tam asi nevejdem, kámo, do těch 20 000. Zase, tady Mission. Asi vezmem to, no. Pak je tady až KHE. Ono jak kdy, tyjo, občas mi ten řetěz, nějaký levnější, fakt držel obrovsky moc dlouho. A občas, když jsem si koupil jakoby nějaký prostě půl článek drahej, tak tyjo, za půl roku jsem to měl v řiti. A jaký levnější mi vydržel třeba 2 roky. Nejlevnější řidla. Za 900. Necelý líťo, to je dobrý. A zase tato značka, tyjo, tato značka je asi nějaká novější, nebo já nevím, jakoby minule tam určitě, kámo, nebyla. Tak jo, za líťo, už jsme tam za 18 000, no. Kámo za 905, ale není k tomu, kámo, sedlovka, víš co. Takže já bych rovnou vzal tady tohle, kámo, protože k tomu už je i ta sedlová trubka, jakoby. Z strany určitě, kámo, mám rád kombo. Ty pivotálky moc nemusím, no. Ve složení. A pak vidlice, a to bude úplně nejdražší nakonec, takže s tím se to docela pohne. No tohle. Nekoukám, jestli to pasuje do toho rámu, jo. Prostě beru to nejlevnější, vysvětlo, pak dejte pozor, aby vám to tady sedělo. Hled na rám a na klik, jo. Jsou dráty i niple, takhle jakoby v jednom. Taky to dělám vždycky, kámo, když to. Vždyť se, kámo, třeba za 4. Show me what you got. Za 2, no. Ty, jak to přetáhnem, kámo, skoro o trojec. Skoro o trojec přetáhnem, kámo. To je docela. Ono by to jakoby tak. No, 22 700. Ono by to tak podle mě vycházelo. Akorát prostě ten rám tam dělá divy, no. Tak jo, takže tohle je, hele, ještě si tady můžete vybrat tričičko, vezmu si tričičko, MČčko.
Nevadí, MČčko. No. Ale jako já si myslím, že na tomhle tom kole, kámo, uděláte takový progres, že to bude jako úplně top. A za 22 tisíc je to o dvojku dražší než minulé, ale dělá to ten rám hlavně. To je to všechno pro toto video, díky moc, že jste se dokoukali až do konce. Jestli vás tohle video bavilo, určitě pacněte like, hoďte dolů do komentářů nějaký komentík, já budu nejvíc rád, můžete hodit odběr, zvoneček, ať ten algoritmus YouTube trošku vyfrčíme nahoru, protože jsem teď nenatáčel 2 týdny, jak všichni víte. A koronavirus už je za mnou konečně, takže příště doufám, že už bude video z kola zvenku. Doufám, tak jo, borci. Mějte se fanfárově, dělejte, co vás baví, dole, popisu. Odkaz na Instagram můžete mi dát follow, budu hrozně moc rád. Dávám tam dost věcí ze života, tak, takže se mějte, čau, go.